Dobrý den, vítejte u videa, kde vám ukážu něco k domácím úlohám z matematiky. Domácí úlohy budeme dělat i v předmětu matematika, i v předmětech inženýrská matematika, to jsou vlastně dvě inženýrské matematiky. A v matematice, protože od začátku jedeme v online režimu, v inženýrské matematice, protože se musíme naučit s tím pracovat, kdybychom náhodou do toho online režimu přepli, ale ono to bylo vlastně naplánováno, i kdyby celý semestr byla výuka prezenční, protože nám to umožní průběžně se připravovat ke zkoušce a snížit bariéru nutnou k překonání zkoušky. Rozumějte, člověk může získat nějaké extra body ke zkouškové písemce. Předpokládám, že budete při studiu toho předmětu ne sami v nějaké ulitě, ale že budete sdílet informace, myšlenky, nápady s kolegy. To je úplně v pořádku. To je taky systém akademické práce. Vzájemné diskuze jsou obohacující pro obě diskutující strany, ale to, co nakonec finálně odevzdáte, tak to musí být teda vaše samostatná práce, abyste nebyli podezříváni z nějakého plagiátu. Příklady, které budete počítat v domácích úlohách, tak ale nejsou nějaký extra složitý, nemusíte se bát. Příklady budou zadávány v systému Work. Každý předmět bude mít svou vlastní škatulku, matematika MT a inženýrská matematika, ta vlastně vychází z toho, co dřív bylo pro aplikovanou matematiku, takže inženýrská matematika AM. Já půjdu do té prvácké matematiky. Vytvořil jsem si tady fiktivního studenta, takže vám to ukážu na fiktivním účtu. Vaše účty budou mít login a heslo, který najdete v univerzitním informačním systému. Jo, univerzitní informační systém, to je tady tahle webová stránka ismendelu.cz, tam se budete přihlašovat třeba i na zkoušky a někde tam máte v předmětu matematika, list učitele, nebo tak nějak se to jmenuje, já tam jako student nevidím, takže nemůžu říct úplně přesně, a tam budete mít svůj login, který je stejný jako do UISu, a vygenerované relativně jednoduché heslo do toho systému WebWork. Takže já jsem si tady založil fiktivního studenta. A přidělil jsem mu pro začátek trošičku víc domácích úloh, vám to budu otevírat postupně. Takže vy tady toto uvidíte, buď že to ještě není otevřeno, anebo to neuvidíte vůbec. Pravý čas, zhruba jednou za týden, se otevře přednáška, kde to je jednoduchý, jedna úloha a máte tam jenom v několika otázkách, je 10, zaklikat správnou odpověď. To je teda jenom v předmětu matematika. Ke cvičení, to už bude vlastně to počítání příkladů, ale rozumějte teda, my se v matematice nechceme soustředit jenom na počítání příkladů, nebo spíš se na to nechceme soustředit vůbec, nám v té matematice jde o něco jiného, nám v té matematice jde o to, aby jsme rozuměli, k čemu se ty nástroje, které si ukazujeme, k čemu se dají využít, když popisu chování materiálu. Jo. Ale nicméně je to, jak kdybyste se učili třeba jazyk, jo. Tak nějaký slovíčka člověk potřebuje, aby je potom mohl sestavovat do slov, do vět, aby mohl vytvořit nějaký zajímavý textík. Tak my taky naučíme se sahat na jednotlivé stavební kostičky, naučíme se z nich vytvářet jednoduché stavby, jakože třeba dvě kostičky dáme na sebe a
to je takový první kruček k tomu, aby jsme potom se byli schopni naučit nějaký úžasný analýzy, které se týkají, nevím, u dřevařů dřeva, u krajinářů půdy, u arboristů třeba živýho stromu. Houká tady sanitka, možná jste si všimli, že když teda je to domácí úkol, tak jsou doma. Vy pracujte, kde je vám to milé, kde máte klid na práci. Během práce si dělejte výpisky, jo, no, počítejte příklad na papír, protože ty vypočítané příklady si potom můžete vzít ke zkoušce. No, takže žádná sanitka, hasiči to byli, tak já jsem se zatím přioblíkl, protože teplo vypadá jinak. A zkusím třeba otevřít tady k ten výpočet derivace. To je takový začátek, kde se budete učit vlastně jenom počítat. Ty další příklady už budou o něco zajímavější, že už to nebude jenom takový tupý počítání, jako tady máš funkci, vypočítej derivaci, ale bude to ve velké většině případů už něco, co je využitelný. Třeba si ukážeme na přednášce, jak to je využitelný. Já tady nepůjdu do toho nejjednoduššího, zkusím třeba úlohu třetí. Tady mám funkci G, proměnné R, a je tady k vzorově vyřešený, jak vypočítám derivaci té funkce. Takže to je první sada úloh, příklad 3. No, tak můžu si třeba zkusit poznamenat, co tady je vypočtené, 4 krát R na šestou minus R na druhou, a toto se derivuje a vychází to 4 krát 6 krát R na pátou minus 2 krát R. A toto už budou speciální zadání pro každého studenta jednotlivě, jo, čili toto uvidíte všichni společný, a tady toto už uvidí každý se svou proměnou třeba a každý se svými čísly. Takže vy máte funkci 7, nebo já mám funkci 7y na pátou. Minus 10y na druhou a mým úkolem je zderivovat to podle y. Na papír si napíšu, kolik to je. 7 krát 5 krát y na čtvrtou minus 10 krát 2 krát y. A teď sem napíšu tu odpověď. Buď to 7 krát 5 vynásobím na 35, anebo tam napíšu 7 krát 5 krát y na čtvrtou minus 10 krát 2 je 20 y. Když si chci být jistý, že tam mám napsané to, co si myslím, tak můžu tady zkusit stisknout náhled odpovědi. Tak už tady mám náhled 7 krát 5 krát y na čtvrtou minus 20 y. V pořádku, to jsem chtěl, takže dám odeslat odpověď a měl bych se dozvědět, jestli to je správně nebo ne. Počet pokusů bez omezení, to znamená, můžete to zkusit, kolikrát chcete. Tak je to správně. Když bych zkusil odpovědět třeba potom ještě jednou špatně, tak už se mě počítá vždycky jenom ta nejlepší odpověď. Jo, já tady schválně odpovím dvakrát špatně, abych vám ukázal ještě jednu věc. Ke spoustě otázek se objeví nápověda po jedné, dvou, třech špatných odpovědích. To tam nastavuje vyučující. Předpokládám, že jsem to nastavil u většiny otázek stejně, ale u některých ta nápověda nemá smysl, u některých chci, aby se ta nápověda ukázala třeba až později. A dál si můžete zobrazit podobnou otázku,
Když by vám to třeba dlouho nešlo, tak si můžete nanečisto vyzkoušet podobnou otázku s jinou proměnou a s jinými čísly. A tady budete mít k dispozici i nápovědu, i řešení. To řešení bude do míry, kterou já tam zadám, víc nebo míň podrobný, takže někdy se z toho dozvíte jenom ten výsledek, někdy se z toho dozvíte i okomentovaný postup, ale pomůže vám to, můžete si tedy taky zkusit na nečisto zadat, jak by člověk to 2x5 krát v dvoj v na čtvrtou, minus 9x3 je 27, dvoj v na druhou, jak by to člověk zadal do počítače a můžete si zkusit, jestli by to bylo vyhodnocené správně. Tohle to jsou teda ještě jednou zadání, které jsou na nečisto. Tak teď to trošičku trvá, ono vždycky záleží na tom, jak je vytížený ten server. A tohle to je správně, mám tady pořád upozornění, že to je ta cvičná verze. Tak potom se vrátím k té svojí ostré verzi otázky. Pokud z začátku si nebudete jistí, jak tu funkci, kterou vy chcete zadat do toho odpovědního políčka, tak jak to přepsat do počítače, tak nějaké tipy, triky, nápady jsou napsány tady v instrukcích k tomu programku WebWork. Já nemám moc rychlý internet, takže ono to chviličku trvá. Tak tady jsou takový základy, ale zhruba řečeno je to stejný jak v Excelu a stejný jak ve spoustě dalších programků s tím, že ještě navíc umocňování kromě střížky, co je na anglické klávesnici Shift 6, tak můžete psát dvě hvězdičky jako pro násobení. To se hodí, když třeba máte na počítači českou klávesnici a nechcete nebo nemůžete tam rychle doinstalovat anglickou, anebo když jste třeba na dotykovém zařízení, na iPadu nebo na mobilním telefonu. Tam se ty střížky pro umocňování taky těžko hledají. Tak ještě jedna rada, abyste nemuseli mačkat hled odpovědí. Tak když budete používat Chrome, tak tam je v tom programu možno si nainstalovat plugin, který vám přímo zobrazuje náhled té vaší odpovědi, čili x na druhou lomeno sinus x plus odmocnina z x na třetí minus pi. Tak to by dopadlo takhle, tady to rovnou vidím, jak má student představu, nebo jak mám já představu, že by mohla vypadat ta derivace, ono až projdete prvním týdnem výuky, tak uvidíte, že to, co já jsem tady zadal, je nesmysl, že derivace té funkce v takhle vypadat nemůže, tak taky není se co divit, že ta odpověď nebude správně. Jsem tam byl chviličku neaktivní tady v tom Chromu, takže musím zadat znovu heslo a dočkáme se toho vyhodnocení. Jo, není to správně a na druhou otázku jsem ani neodpověděl. Většinu toho byste měli, většinu práce s tím systémem byste měli mít v češtině, některé teda části jsou v angličtině a bohužel teda tam to není internacionalizovaný, takže já to nemůžu lokalizovat do češtiny, ale myslím si, že s nějakýma drobnějšíma hláškama v angličtině, že si bez problému poradíte, když tak přes Google Translate. Tedy potom máte přehled
kolik úloh jste vypracovali, jaký máte celkový skóre prozatím. Člověk je tvor chybující, možná i já jsem zachyboval a některé otázce třeba můžu mít překlep a to řešení, i když je správně, tak nemusí být vyhodnoceno jako správní, tak potom můžete použít tady k toto tlačítko e-mail webwork teacher assistant a to vygeneruje mail, který bude obsahovat i odkaz na ten příklad, s kterým máte trápení a připíšete tam, co si myslíte, že je špatně a ten, komu dojde ten mail, což budu já a v matematice možná ještě další vyučující, tak to může zkontrolovat. Já bych potom měl vidět i odpověď, kterou se tam snažíte zadat, takže nemusíte být nějak moc podrobní. Stačí napsat, co si myslíte, že se děje. A když si všimněte ještě, co já píšu, MATLAB i Sage potvrzují, že moje odpověď je správná, k tomu řeknu něco za chviličku. A když teda kliknu na poslat mail, tak pokud nenastane nějaká chyba, tak se to odešle. Tak mělo by to být odeslaný v řádu vteřin, pokud ne, tak je možný, že je něco špatně, posíláme to přes službu Google a možná třeba jsou občas zahlcení. Já se budu snažit, aby to fungovalo, ale když ne, tak můžete použít e-mail nebo komunikaci přes Teams. To už jsme teda u toho, co všechno můžeme používat, co všechno se nám hodí si pamatovat a zmíním i ten MATLAB a Sage. Prostě prosvištíme si, jaký jsou elektronické zdroje, které můžete využívat. Tak předpokládám, že při práci na domácích úlohách budete pracovat s texty přednášek a texty cvičení, to najdete na webových stránkách svých předmětů. Můžete sdílet své nápady nebo starosti s kolegy přes komunikaci přes Teams. To bude taková primární komunikační platforma. Založím tam i diskuzní vlákno, kde mezi sebou můžou diskutovat studenti. Já to občas zhlídnu, abyste měli jistotu, že vám tam někdo třeba v dobré víře neradí špatně. Založím tam vlákno na řešení technických problémů a založím tam vlákno, který se týká výuky, kde budu třeba dávat výukový materiály, o kterých nechci, aby byly veřejně vystaveny na webové stránce. Vy se do té skupiny přihlásíte kódem, který je pro matematiku tady a inženýrská matematika má ten přístupový kód na webové stránce svého předmětu. Webwork jsem říkal, ukazoval, nebo ten vlastně ukazuju průběžně teď. Webová stránka, tak tam pro matematiku, to je tady tato webová stránka, pro inženýrskou matematiku to bude stránka, která je odkazovaná tady. A tam najdete teda texty přednášek, texty do cvičení, přímý odkazy na zadání domácích úkolů. Teď ještě nefungují, protože ty úkoly tam sice jsou, ale nejsou otevřený. Prváci taky videa k přednáškám, ke cvičením. Prostě všechny důležité materiály. A v podstatě všechny výpočty, které budeme dělat, tak ty za nás dokážou udělat i počítače. Nemá smysl asi se učit používat programky nebo aplikace, které jsou třeba pro mobilní telefony, že vyfotí to zadání a vyplivnou vám výsledek. Je lepší se učit nějaký vyspělejší nástroje, který potom
můžete zakomponovat do nějakého složitějšího výpočtu. Jo? Jeden z příkladů je MATLAB, další z příkladů je Sage a další z příkladů, který tady mám uvedený, je Octave, což je open source alternativa k MATLABu. MATLAB je komerční software, díky univerzitnímu účtu ho můžete používat, dokonce se dá používat online ve webovém prohlížeči, aniž byste si museli cokoliv instalovat. Je potřeba si projít nějakou přihlašovací procedurou, čili zadat svůj login a svý heslo jako do UISu, potom si zřídit u společnosti, která ten software provozuje účet, ale jakmile to uděláte, tak máte přímo ve webovém prohlížeči k dispozici mocný nástroj, který vám dokáže pomoct při studiu matematiky. Jak už jsem říkal, mám pomalej internet, tak to trošku trvá, tak já dám zatím pauzu. Tak už se mi to otevřelo, takže já si třeba nadefinuju, že chci používat symbolickou proměnou y a že chci spočítat derivaci funkce 7 krát y na pátou. Tak to mě mohlo třeba stačit a spustím ten výpočet. Tak v mezičase jsem zkusil zadat zase v trochu v tom druhém programku Sage, který má možnost spouštět příkazy i přes webovou stránku, to znamená, že si nemusíte zase nic instalovat, tak jsem zkusil spočítat tady tuto derivaci. No, stačí někde vygooglit nějaký vzor, jak nadefinovat proměnný, jak zadat příkaz pro derivování a případně příkaz, který to hezky vytiskne, tak a potom stačí kliknout na tlačítko Evaluate a máme ten výsledek, anebo když vynechám to show, tak mám přímo ukázku, jak tady tu odpověď zapisují počítače 24x r na pátou minus 2x r. V tom MATLABu budu postupně příklady, ať už pro inženýrskou matematiku, jak už jsem říkal, je to vlastně převzatý to, co bylo dřív v aplikované matematice, takže zkrátka AM, anebo pro matematiku MT, tak ty příklady ze cvičení budu překlápět do MATLABu a budete to mít k stažení k prohlídnutí tady z té stránky MATLAB, tady k odkazy na řešení úloh a tak dále. Kdyby byly nějaké technické problémy, ozvěte se přes Teams, to znamená přes tady tuto webovou stránku a uvidí to všichni studenti a všichni vyučující. Takže vám přeju hodně štěstí, úspěchy, ať se vám dobře studuje, obzvlášť studenti prvních ročníků bakalářského studijního programu, tak ti vlastně přechází na univerzitu a rovnou jsou vrhnutí aspoň částečně do té online výuky, takže kdyby byly jakýkoliv problémy, nezapomeňte komunikovat, ať už se spolužáky nebo s vyučujícími, nebojte se obrátit se na mě s nějakými případnými problémy a já se budu těšit, že nám všechno bude klapat a že se uvidíme u zkoušky. Doufejme, že ta situace kolem epidemie tomu bude přát, že se aspoň u té zkoušky uvidíme a věřím, že poznáte matematiku jako nástroj, který vám potom bude pomáhat při studiu vašeho oboru, abyste se dostali víc do hloubky.
Hilbert řekl, že od určité úrovně poznání se každá věda stává matematikou, tak my si tu matematiku trošičku osaháme.